Předjíždíš? Já ti ukážu. Ale on tě nepředjel, jen tu jede. Doufám, že máš postřeh. Teď ti ukážu, jaký to je, když někoho vybržďuješ. Tati, přestaň ho brzdit! Tati! Neboj, Zlato, já tě z toho vysekám stejně, jako jsem tě do toho dostal. Tím, že budu řídit jako maniak. Drž se za mnou! A ty mě vybržďuješ! Ale tentokrát to dělám s láskou. Tati, děkuji. Dík tobě jsem v bezpečí. A dycinky taky budeš.